se projít taky pomalu jenom, abych viděl, že tam mám. A vám přidá hrozně nadržku na tom. Opět. Ale on se vyseká i na suchu, víš jak. No to je hustý auto. Ještě 4x4, chápu. Co to je za obsah, ne? Hele, hele, už se to zválí. Ale nezamávej nám třeba.